Dobrý den, ahoj. Jak vidíte, jsme v sauně, protože mám pocit, že nám stále nevěříte, že zítřejší představení Unicorn se bude odehrávat v sauně. Tak je to pravda. Zítra v 8 hodin večer, sauna Davice, Unicorn, speciální edice tohoto představení. Vy, já, bazének, sauna s prostorem, odpočívárna, špetlík, hudba. Přijďte, máme stále volná místa, je jich asi 5 nebo 6. Nebojte se a doražte. Vidíte, že stále dýchám. A zítra budu dýchat ještě pomalejc. Doražte, těším se na vás. Ahoj.